Tam klidně, kdyby někdo udělal, tak občas se podívám na svět, protože jsem si už všiml, že se občas tam klidně, že je to lepší. Někdo? Všichni dneska se tam chodí rád.
Ne, tak půjčíš kluky. Potom přijde, pustí. Já musí jdou. Toto jsem vzal v PIDu. Jo. Tam ve stánku Pražská integrovaná doprava. Jo, díky. Jde táto, až bude pospodně tě vidět. Má refleks, a do nepře jedeme. No, jako, hele, ne, nejsem ten, abych Facebook a tak dále. No, jasně, jo. Takže to, ale to jako úplně druhý strany, řekám, aby od toho označoval všem. Váro! Aby se lidi nemuseli zvedat. U každýho druhý, tak prostě u každýho. Jo. Až ty na tyči jsou jako tady pět. A jinak u každýho se dá tam máš. Za ten den to je tisíce lidí, no, až to udělá. Ne, ale nechce. Ten chytne zítra. Ale a tadyhle dole, když si šáhneš.
Thank you.
Ale to je asi. Ale. Nenapadá
Zalevý řady do pravý řady a... Thank you.